Ahoj lidi, tady vás Firebit se Mel Dashura. Tentokrát je to video na hru Leonardo DiCaprio. Je to taková flashová hra, neboli flashovka. Měl dostat nominaci, měl dostat Oscara. A já jsem si řekl, že bych to mohl natočit. Myslím, že to točil Jirka a pak nikdo jiný. Myslím, že už to netočil, takže se můžeme vrhnout. Je to hrozně návyková hra, což taky musím podotknout. Tak hraje se to GH a musí dostat. Jo, jasný. A musí dostat toho Oscara, musí pro něj doběhnout. Kombo, jo. Teď bude co? Musíme se doplazit k autu. Tak dělej. Jo, dostali jsme to. Teď je tady někdo. Je to i na mobily, takže kdo chcete, tak si to můžete stáhnout. Odkaz budete mít v popisku videa. A ne, nesekej se. A hrozně z toho bolí prsty. Jo, dali jsme to. Jo. Jsi zase čtvenej. Tak dělej. Dělej, odskoč od nich, tak. Ne. Tak, teď jsem to nedal. Dělej, Leo. Dělej, nesekej se. Dělej, Leo. Tak. Doufám, že nahrávám zvuk. Koho máme najít? Ne. Něco černýho nominanta nebo co? Bacha, Lady Gaga! Ne. Už mě bolí prostě, ale už teďka. Jasný, teďka tady bude Lady Gaga. Vypadni nápis Lady s Lady Gagou. Dělej. Ne, skákej. Ne, poslední život máme. Neskákejte mi tady teďka upozornění. Jo, Jarda Kovář dává. Dělej. Ne, to jsem nedal. Ne. Jak dlouho natačíme, ani teďka momentálně nevím. No, to je jedno. Doufám, že nevíte nikde. Tak co, dáme to ještě jednou. Je to hrozně návyková hra. Bolí z toho ruce nebo prsty. Musíte mačka GH a pak mezerník. Tak co, dáme to ještě jednou. Play again. Teď jsem se ani nerozběhl. Takže jsme přišli hned ze začátku o jeden život. Musíme sbírat i tady ty ocenění. Jo, teďka se máme doplazit k auto. Tak běž. Běž. Vyťukám ještě klávesnici mezi tím. Jo, mi teďka je, že je naštvaný. Jo, dali jsme to. Tak... Leo... Au, ne, do ledovce ne. Double, blacknummy. No. A tak mě se to nehyblo.
No nic, já bych to tady asi pro tenhle díl ukončil. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte hodnotit video lajkem. Pokud mě nemáte ještě odběr, tak dole pod videem je tlačítko odebírat a já se na vás budu těšit u dalších videí, buď už z nějakých flashovek nebo z jiných her. A adios!